Milí diváci, dovolte, abych přivítala Rostislava Dobeše, léčitele. Ahoj, Rostě, buď u nás vítán. Heli, děkuji za přivítání. A my se samozřejmě budeme spolu bavit o léčitelství, o léčení, tvém léčení, jak ty léčíš a co všechno léčíš. A moc se na to těším. Rostě, většinou začínáme rozhovor odpředu a já s tebou začnu odzadu, to znamená pospátku. Čili ne, jak jsi začal s léčením, o tom jsi se minulém bavil u nás v cestách v rozhovoru s Jaroslavem Kalouskem, moderátorem, ale já to zkusím zezadu. A sice po těch x letech, co léčíš, co na léčení máš rád a co zase nemáš rád? Co tě v tom naplňuje, co tě baví a co tě někdy vyčerpává nebo přímo nebaví? Co mám rád, když ten výsledek je vidět u některých lidí okamžitě. Mm-hmm. A zjistil jsem, že je to způsobené tím, že si dovolí emoce. Mm-hmm. Dovolí si je nechat vyplout na povrch. Pak se s ním pracuje úplně nádherně. Když se ti podaří toho člověka otevřít, nebo jemu se podaří tak, se otevřít? Když je ochoten ten člověk mm-hmm. a je přistupný tady tomuhle, tak je to něco nádherného. A ty změny jsou některé okamžitě. Mm. Některé na druhý den. To mi dělá radost, že někdo třeba za týden napíše nebo řekne, co se mu změnilo k lepšímu, tak. A určitě už dokážeš odpovědět, co nemáš rád, když nejsou žádný výsledky, viď? A to se mi stává taky, ano, neumím pomoct každému, to je pravda. To já myslím, že nikdo. A ne každý právě jako reaguje na tu správnou pomoc, totiž někteří lidi jsou hodně zablokovaní, hodně uzavřený a ne vždycky tu pomoc přijmou. Tak jak by měli. Ne vždycky se otevřou tomu. Přesně, tak jsem to myslela, no. Tak to nemáš určitě rád, viď? No, rád bych, aby za mnou chodili lidi, kteří jsou otevření, kteří tu změnu chtějí. Mm-hmm. Ne jenom proto, že mě chtějí zkoušet, anebo setkával jsem se i s lidmi, kteří se toho nechtěli zbavit proto, aby získávali pozornost a lásku z okolí. Ano. Kterou nedostali v dětství. Ano. Já teda naštěstí tvoji práci znám. Máš svůj způsob léčení. A léčíš, v podstatě se snažíš léčit všechny úrovně, jak duchovní, tak duševní, mentální, emocionální, tak i fyzickou. S kterýma úrovněma nejraději pracuješ? No asi s těma mentálníma, s těmi emočními vzorci. Mm-hmm. To je zajímavá hra pro mě. Jak to? No já totiž, když se na toho člověka naladím, na ty emoční vzorce, tak já slyším, co se tam děje, co mi říkají, já to dokážu vymazat. A slyším někdy zajímavé věci. Já těm lidem zopakuju, co mi proběhlo, co jsem slyšel, tak se diví, odkud to vím. Uh-huh. A to jsou z tvý strany hlasy, anebo ne, z jeho strany, z jeho podvědomí? Tak, ano. Ty programy vlastně jakoby mluví, jeho programy ano, vzorce ano, mluví. Přesně tak. Jako bych to přehrával. To se kolikrát nasměješ, ale i vyděsíš. Tak, teď už jsem si zvyknul. Z začátku mě to překvapovalo, co tam slyším. Teď už ne, teď už. Teď už je to takové zajímavé. Je to vlastně jakoby přetlumočíš, aby ten člověk si to zvědomil? Ano, ano. A co s tím potom děláš? Já to jenom vymažu. Je to podobné, jako když jsou viry v počítači, tak já jenom prostě ty viry vymažu. To je všechno. Nic víc, ten systém se dá sám do pořádku. No ale někdy je třeba, aby ten člověk se to zvědomil. To určitě. Je to zase případ od případu. Mm-hmm. Někdy ten člověk přímo mu řeknu, co jsem viděl za situaci, někdy i vidím obrazy, no. Tak přímo mi potvrdí, že je to tak. Že to se odehrálo. A zase není to s každým člověkem, je to s každým jinak. Mm-hmm. Někteří to i zapřou, viď? To se mi nestalo. Ne? Ne. Tak co si a většinou, i když se bavíme jakoby mezi sebou a lidi jsou otevření tomu, tak reagují emočně. Já je jakoby se dokážu naladit na to, co v nich je a jakoby trefit slovně přesně to, v čem mají problém. A dokážu to potom vyčistit. Protože tím pádem vyplujou na povrch emoce a je dokážu vymazat. A oni se buď rozpláčou nebo rozkřičí? Většinou prvně začínají slzy a pláč. Určitě míváš poradně více ženy než muže. Zatím je to tak. Ale už je to lepší. Už začíná být více mužů, kteří jsou otevření.
U nich ta práce je trošku jiná, protože nejsou zvyklí mít otevřené srdce a nejsou zvyklí projevovat emoce. Mm-hmm. Na to je navést, to je někdy Oříšek. Práce. Já to chci být jako hru, ale s nima to je práce. Mm-hmm. A někdy i na delší trať, viď? Že to nejde hned na poprvý. S muži většinou na poprvé ne. Ženy ano. Ty jsou víc otevřené, víc ví, co chtějí a za čím jdou. Muži z toho mají strach, nevím proč. V podstatě ten systém je tak nastavený. Já se pamatuju ještě z dětství, kdy se říkalo chlapečkům, že nesmí plakat, nesmí projevovat emoce, musí být pevný. Silní. Ano, silní a tvrdí. Takže myslím si, že to v tom systému je tak zakořeněný, že i když dneska už se to nepředává v tom stylu, tak přesto to v sobě mají. A obzvlášť, jsou starší ročinky. A to je jakoby v těch genech předáváno, ale nevědomě. Mm-hmm. Podvědomě tady tohleto. Hodně lidí ani neví, co si přetáhli. A má vliv, já jsem zjistil, že nejenom naši rodiče, ale i předchozí generace. Když čistím jakoby ty emoční vzorce, já tam slyším i předchozí generace. Mm-hmm. Nejenom současné. Někdy to je hodně zajímavé, co slyším. Prababičky a pradědečky. Jak hluboko se můžeš takhle dostat při čištění těch vzorců? Nebo kam až jsi se nejhlouběji dostal? To bych rád taky věděl, ale já si myslím, že těch 20 generací zpět. Přesně to nevím. To musí být potom ale síla, když se to všechno začne sypat takzvaně nebo čistit. Takových 20 generací najednou. No ale oni si stojí tvrdě za svým a nechtějí to měnit. Hodněkrát jsem slyšel, že tolik let to funguje, proč to měním. Mm-hmm. No tak ten člověk přišel si stěžovat, že má nějaký problém, tak to je tvoje práce, no, abys to měnil, a jim se to přesto nelíbí. Přesně tak. Mm-hmm. Takže bojuji ještě s předchozíma generacemi. Tomu věřím. A někdy je přemluvit nebo vysvětlit jim to, my to chtějí nějak vysvětlit, to mi dá práci. A ty se spojuješ s jejich duší, anebo s karmickým strážcem, který je za to jako nějaký způsob zodpovědný, nebo který kontroluje, hlídá ty řetězce rodové? To sám nevím. Prostě slyšíš hlasy. Uh-huh. A ne jeden. Tam je víc. To musí být jak nádraží pro tebe. Někdy je. Ale mi to nevadí. Já se s nima většinou domluvím. Jo. Zatím se mi to vždycky podařilo. Nechci tady bude ticho sednout. A... Ne. Já jenom jim řeknu, že kdyby byli oni v té roli, tak jestli by si přáli, aby jim tohle předchozí generace přáli. Jestli by takhle byli spokojeni s tím životem. A pak je většinou ticho a pak jim můžu vysvětlit, jak to vnímám, jak by to mohlo být. Dokážou vůbec pochopit, že tenkrát taky byla úplně jiná doba než dneska? Nebo žijou to... jako zacykleně v tom čase, který by se inkarnovali? Oni to vnímají, že to je teď. Mm-hmm. Vůbec si nepřipouští, že by to mohlo být něco jinak. Mm-hmm. To, co dříve bylo přípustné, dneska je naprosto třeba nepřípustné. Mm-hmm. Dokážou to pochopit někdy? No, mý rodiče za celý život to nepochopili taky, takže... A to jsem se snažil jim vysvětlit taky a neprošlo to. A to je 21. století, jakože žili v 21. století. Na to, že třeba, když se napojíš na nějaký 18. nebo 16. století, viď? No, tam s tím moc... moc se nechtějí bavit. To slyšíš třeba i různý jazyky? To ne, ne, ne. Ne. Vždycky tomu rozumím. Mm-hmm. To nevím, to... To bych se asi nedomluvil. Prosím, tlumočníka, vždycky by si křičel, viď? Já teď úplně, ale vážně, v podstatě, jestli jsem správně pochopila, tak ty mentálně emocionální vzorce jsou u nás asi největším problémem u lidí jako takových, viď? Mm-hmm. Za tu dobu, co vlastně jsem začal u sebe, jsem zjistil, že emoční vzorce nás ovládají.
To jsou získané vzorce, které z dětství, které získávám od nejen od rodičů, ale vlastně od nejbližšího okolí. To je od učitelů, známých, babiček, to je jedno. To jakoby přejímáme jejich způsoby fungování a jejich pravdy, co je možné, co není možné. Dokážu si představit, že u těch žen často řešíš nesebelásku, vzorec nesebelásky, určité destrukce. Většinou. Většinou to mají nastavené tak, že musí sloužit. Mm-hmm. Manželovi, dětem, společnosti. Ano. Moc by mě zajímalo, jak s tím pracuješ. Jak to u těch žen přepoluješ. Jaký z toho dostaneš ven? No tak... Zrovna jsme se o tom před chvilkou ve studiu bavili, veď v kuchyni. Na to mám sepsané nějaké body, podle kterých by bylo dobré jít. Já tam řeším v tom hlavně porod, přijetí do života, seznámení se vzdělávacím systémem, potom s opačným pohlavím, přijetím do života. Přijetí do života je vlastně se všemi pravomocemi a zodpovědností, aby ten člověk věděl, jak má fungovat, co si může dovolit a co může mít a nemůže. Většinou nikde se to neděje. Zatím jsem se s tím nesetkal. Co myslíš? No jako s tím, že by člověku ukázali, jak fungovat v téhle společnosti. Systém je nastavený tak, aby lidi fungovali pro systém. Jasně, ne že pro sebe. Ano. Ale třeba některý lidi v systému fungují dobře pro sebe a jiný zase fungují dobře pro druhý. A za tebou chodí ženy určitě v určitý míře, které fungují pro druhý a trápí je to, protože nemají prostor pro sebe. Ano. Nezůstane jim už energie pro sebe, nezbývá jim energie pro sebe. Jak takovým ženám pomáháš? No právě procházím ty jednotlivé body. Ano. Aby si začali vážit a respektovat sami sebe. V momentě, jak to mají v sobě srovnané, tak to začnou vyzařovat jakoby ven. To okolí na ně začne reagovat jinak. Přesně. Už se mi stalo, že nejeden partner té ženy se na mě přišel podívat, kdo vlastně si to dovolil přehodit. Nějak změnit vůbec. To se mi taky dříve stávalo v poradní, že za mnou přišel manžel nějaké ženy a přišel mi vynadat, že manželka už tolik doma se nesnaží, jako dřív. Mě naštěstí co jsem s ní udělala. Ale podívá tam. Někdy je to dlouhý proces, protože některé ženy to mají v sobě hodně hluboko zakořeněné, že musí, jak jsi říkal, sloužit. Sloužit svému okolí, těm nejbližším. Někdy to opravdu není na jedno sezení, že? No, já jsem to měl u sebe naopak. Jak to? Jo, to já nevím. A to bylo asi tím, že naše mamka nás vychovala tak, jak vychovala. Prostě chtěla, aby jsme uměli všechno a dělali a já jsem dělal všechno. I ve vztahu vlastně, s partnerkou, snažil jsem se udělat maximum. Až jednou jsi řekl a dost? Čím víc jsem dělal, tím se mi zdalo, že to bylo horší. Mm-hmm. Přesně tak to funguje. No a jednoho dne, aniž jsem to chtěl, aniž jsem něco hledal, jsem řekl dost. Mm-hmm. No ale trvalo to víc jak 20 let. Ta změna, celá proměna, nebo... No než jsem tomu dospěl, a dost. K tomu už tak. To zastavit. To na tom nejsem to špatně. No ale zjistil jsem, že tím pádem jsem dospěl a že jsem si postavil sám za sebe. Že konečně já jsem na prvním místě a pak ostatní. A maximální rovnováha, půl na půl. A všiml jsem si, že to má vliv i na okolí a že ten respekt je i od okolí vůči mě. A vnímám to, jakoby cítím to, že ano, že i s lidma, s ostatníma. Dřív jsem to tak neměl. Dřív jsem se pořád něčeho bál, nějak takový ušlápnutý, teď už to mám jinak. No ale byla to práce, byla to odvaha překročit a vystoupit z toho, udělat krok do neznáma. A vyplatilo se, že? To, kdybych věděl, co mě čeká, tak bych to udělal dřív. No ale... No. Nebyl jsem připravený. Neměl jsi dost odvahy. No a dost zkušeností a dost... No, tam je toho víc, co je to hlavně o té odvaze totiž.
Protože často lidi setrvávají v nějakém vzorci, přestože trpí a utíkají jim hodně energie, protože neseberou tu odvahu. Prostě já ti rozumím, je tam součet několika ještě dalších vzorců, jo. Ale jakmile jednou sebereš tu odvahu a uděláš ten řez a řekneš a dost, už končím, tak se vlastně vysvobodíš. Ano. Zachráníš sám sebe. Je to o té odvaze, je to pravda. Ano. Znám páry, které spolu žijí jenom proto, že jim to vyhovuje, kvůli majetku, dětem, čemukoliv. Někteří tvrdí, že to nemá cenu měnit. Já nevím, kdy je to dobré měnit. Tvrdí, že v 60 už nemá cenu žádnou změnu provádět. Co když budou takhle žít ještě dalších 20-30 let? To oni radši ani nedomýšlí, protože se toho bojí. Už jenom ty představy, že by takhle mizerně žili dál. Takže radši žijou nějakým způsobem, se tím buď nezabývají, a když zase si sáhnou na dno, tak je to na chvilku nějakým způsobem spruží a pokusí se o nějaké změny. A pak je to často vrátí nazpátek, protože ono to chce opravdu hodně odvahy a říct radikálně a dost. A opravdu už se neotočit, nevrátit, neudělat krok zpět. No, když to vezmu k sobě, tak je to pravda. Mm-hmm. Ale v momentě, kdy jsem odešel, už jsem věděl, že se nikdy nevrátí. Že to, co jsem měl, nebylo ono. A viděl jsi, že nesmíš udělat krok zpět, viď? To už jsem potom věděl. Mm-hmm. Ale udělat ten krok dopředu, to bylo hodně zajímavé. Určitě se okolí bouřilo, protože bylo zvyklý na tvoji energii, že jsi dotoval nějaký způsobem, že jsi je... Že jsem fungoval tak, jak jsem fungoval. Ano. Já jsem to v podstatě nikomu neřekl, až jsem byl rozhodnutý, pak jsem to řekl teprve. A hodně lidí se divilo, že vůbec já dělám změny v životě až tak velké. Mhm. Ustál se ty tlaky, ten odpor? Co ti zbylo? Musel jsi to ustát? Ale bylo to určitě nepříjemný. Bylo, ano. V určitých chvílích ano. Ano, někteří vyhrožují. Ale v momentě, kdy jsem se postavil za sebe, tak to bylo něco nádherného. Ten pocit svobody a volnosti. Tohle přeju každému, ať to zažije. A dá se takhle žít i ve vztahu. Sám jsem tomu nevěřil, ale tím, co prožívám teď, tak jsem zjistil, že to tak je. Pak je tady ještě jedna věc, že třeba člověk udělá obrovský krok dopředu, ano, a snaží se to udržet. A někdy se stává, že i když se to přestane hlídat, protože to je hluboký proces, když něco děláme nesmírně dlouho, tak potom jedním krokem se to všechno jako to neskončí. Že je pak třeba na tom neustále pracovat. A někdy se stává, že třeba jde do nový práce nebo do nového vztahu nebo prostě začne něco nového. A tam ten starý vzorec jako zase začíná nabíhat, že vlastně tím, že udělá první krok dopředu, to ještě zdaleka neskončil, to jsem chtěla říct. Ano, tam se ozývají ty další generace, ano, předchozí, ano, a chtějí to zvrátit. Přesně. A to je to, s čím pracuju potom dál i u sebe. Ano. To se mi stalo nejednou, to vím o tom. A to si musí člověk sakra hlídat, viď? No, ale pro mě už to je taková hra, no. Já jsem zjistil teda, že myšlenky nejsou naše, tak proto pátrám, kdo mi to poslal, co kdo po mně chce. Když jsou zatím emoce, tak je s tím nutné dělat co nejdříve, ať mě to nevrátí. Mm. A teď vlastně... A co současné... po tebe vlastně kdo chtěl? Staré struktury po tebe chtěly energii? No v podstatě ano. Mm. Ano, s tím, že člověk nedělá věci pro sebe, ale pro druhé, jsem zjistil, že je v podstatě dotuje energeticky. Přesně tak. A ve velkým, když je velký dobrák. Mm-hmm. Takhle jsem to měl v předchozím stavu. No. A i pro rodiče. Já jsem si myslel, že pro ně jakoby dělám dobře, no ale stejně to nikdy nebylo v pořádku. Mm-hmm. A oni to ani nedocenili, viď? Tak moc si se snažil... A vlastně to nebylo ani pořádně doceněno. To ne, no. Já to vím. Ne, já taky, já jsem si to prožil. A dost dlouho. Mm-hmm.
Někteří lidi sbírají odvahu dlouho a někteří prostě to mají jako úder blesku. Tak moc dostanou, tak moc spadnou na dno, že si řeknou a dost. Jak jsi to měl ty? Připravoval jsi se na to třeba několik měsíců, že to ukončíš, tu minulost, anebo najednou se ti zatmělo před očima a řekl jsi, už nemůžu, prostě už dost. Já jsem v podstatě předchozí vztah se snažil nějakých víc jak 20 let spravit. Mm-hmm. Tak, abychom fungovali navzájem, se doplňovali, aby jsme fungovali spolu. V momentě, kdy jsem zjistil, že se nemůžeme shodnout, tak já jsem hned do toho nešel. Já jsem si myslel, že to tak má být, že takhle si to mám prožít, tak jsem to nechal být. Jsem říkal, dobře, když to nemám, já chci, ať to mají druzí, tak já budu pracovat s těma druhýma, ať jim to přijde, ať mají to, co já nemám. No a stalo se to, že zhruba rok a půl potom mi současná manželka přišla do cesty a změnu jsem udělal v podstatě za měsíc. A kdyby nepřišla do cesty? Tak nevím. Ona byla impuls. Tak nevím, co by se stalo. A kvůli sobě bys to neudělal? Mi to nepřišlo důležité. To, že sloužíš? Že nemáš život pro sebe? Mi to nepřišlo, v té době mi to nepřišlo důležité. Já jsem si říkal, že to tak má být asi. V momentě, jak přišla do života, v podstatě mi, dá se říct, otevřela oči a v ten moment jsem věděl, že takhle to být nemůže. To je zajímavý. Většinou to bývá naopak. Tak kdybych se probudil, no. Jak kdyby dlouho spal a pak se probudil. A měl jsi to i pracovně takhle? No, dá se říct, že ano. Zaměstnání jsem trpěl posledních 6-7 let určitě. A neměl jsem odvahu odejít. To chce zase odvahu. To bylo pořád nejistota v sobě. V momentě, kdy jsem se představil, že nebudu zaměstnání, tak jsem začal panikařit, ale nevím proč. A to zase byly ty předchozí vzorce, to je to, s čím jsem pořád dělal. Když mi něco přišlo, čistil jsem, nic jiného jsem nedělal. No a pak přišel den, kdy odejdu a byl klid. A už jsem věděl, a můžu. Takže to bylo jako úder blesku. Když jsi se najednou rozhodl, už musím pryč, odcházím. Byl tam velký odpor? Kde teď? V práci. Akorát byli překvapeni. To se dá. Protože oni mi říkali, že já nikdy neodejdu ze zaměstnání. To je taky dobrý program. Nikdy uplynula. To jsi se musel cítit nesmírně svobodný. Vystoupený z minulosti. A pak ti začaly určitě nabíhat i ty léčitelské schopnosti. Já jsem to měl i předtím, ale to se zrychlilo. No. Dost. Protože jsem na to měl konečně energii. A čas. A čas a prostor. Myslím, že bys to rád doporučil všem divákům, viď? Kteří se cítí být někde uvězněný. Něčím svázaní. Ano. To určitě. Můžeš dělat cokoliv, i pít z housky, ale jinak se to peče, když jsi svobodný a když máš život tak, jak si přeješ, nebo tak, jak je pro tebe zdravé, než když prostě někde sloužíš a... Pro někoho, pro něco. Ano, ano. No, takhle jsem to měl. V zaměstnání jsem byl na jednom místě 32 let. Já znám lidi, kteří třeba celý život byli na jednom místě a byli tam šťastní, protože mají takovou povahu. A vyhovovala jim to. Ano, ano. Já to neodsuzuju, to je v pořádku, ale mě to ničilo. Tomu věřím. Já jsem věděl, že tam být nemám, ale nevěděl jsem, jak z toho vystoupit, z toho systému. Pořád strach. No a to je o tom, pak jsem narážel na věci, které zatím jsou a začal jsem čistit a proto mám sepsané jednotlivé body, čím projít, co si všechno srovnat. Ať se z toho člověk může z toho systému dostat. A byl konečně svobodný a sám za sebe. Ty body jsi sepisoval, když jsi to absolvoval, nebo až potom pro svý klienty?
To až potom. Já jsem to měl v hlavě možná už 3-4 roky, ale pořád jsem si říkal, že toho ještě není moc, že to je zbytečné dávat na papír. V momentě, kdy jsem to dal na papír, tak jsem zjistil, že to je na A4 a to bylo jenom něco málo z toho. Že jsi napsal, co mi to přináší a co mi to bere? Ne, napsal jsem si body, které je důležité projít, které si spravit, aby ten člověk se mohl osvobodit od těch generací, od těch vzorců a od toho všeho. A chtěl bys nám to tady prozradit? Divák? Já to z hlavy nevím, ale já jsem řekl tam těch pár bodů. Prvně tam mám sílu slov. Vůbec si zvědomovat. Sílu slov. Vůbec si zvědomovat, co kdo říká. Jak, nejenom v duchu, ale teda nahlas, ale i v duchu. To všechno ovlivňuje. To, co člověk nechce, by měl říkat v minulém čase, co chce v přítomném čase. Já když s lidmi mluvím, tak pořád je ještě dost lidí, kteří si vůbec neuvědomují nebo nezvědomují, co mluví. Hodněkrát se mi stane, když jim zopakuju, co řekli, tak se diví, co vlastně řekli. Že se neslyšeli. Tak pro mnoho lidí to nemá tak velký význam. Některý lidi promluví celý den, jakože mluví neustále ano. i o malých věcech nebo nepodstatných věcech. Každý to máme jinak a pro někoho zase, někdo zase slovům dává velkou energii, silnou energii, protože pro něj to má velký význam, slovo, logos. Dobře, ale tím, že člověk mluví, tak i když neví, co mluví, tak za těmi slovy je nějaký obraz a něco se tím táhne do života. Určitě. To, že neví, neznamená, že se tím nic neděje. Souhlasím. Ale naštěstí, kdyby to tak mělo být opravdu, tak ty tady polovina národa mrtvejch, nebo polovina planety, protože když třeba někdo řekne, já tě zabiju. No tak záleží, jestli myslím. Nebo chcípni, vole. Já třeba slyším, takhle se baví mezi sebou lidi. Tak naštěstí, tak si říkám, za chvilku by byla planeta úplně vylidněná. To ano. No tak naštěstí to nefunguje tak, jak jako, protože oni tomu nedají naštěstí tomu nedají tu správnou energii. Tak, přesně. Nedají tomu tu energii, tu emoci. No, naštěstí. Ano, jsme byli všichni povražděni. Tak všichni ne, ale... A my bychom tady byli samý volové. Teď jsme trošku odpočili. Prosím tě, my jsme byli u těch bodů, těch hlavních bodů. Ty jsi říkal, že moc důležité je si uvědomit, co říkáme. Ano. Že a jakou energii tomu dáváme. No, a taky bychom si měli uvědomit, co myslíme, viď? No, ale myšlenky nejsou naše. Ne všechny, některé taky jsou naše. No, já jsem zjistil, že my si vybíráme jenom, na co budeme reagovat. To je pravda, ale máme i vlastní, vnitřní, tvořivé myšlenky. To, tak a ty jsou naše. Ano, jo, takhle. To doufám teda. Protože nějaký škarohlí tam nepodsune. Nějakou hezkou tvořivou myšlenku, to je většinou naše. To se nestane. No. Takže vnímat svoje myšlenky a co máme jako ještě? Co nám může pomoct k tomu, aby jsme se osvobodili? Hlídat si svoje emoce a zjišťovat, proč se to spouští, odkud to je. A začít s nima dělat. Já mám dobré to, že já je umím vymazat. Já nevím, sám u sebe, zase jsem měl člověka, který mi je taky pomohl vymazat, ale část jsem si zpracoval technikou Ho'oponopono, odpuštění. To mi fungovalo na tyhle věci. A to je velmi dobrá věc, viď? Odpuštění. Mm-hmm. To bys doporučil určitě každému. Nečekal jsem, že to bude mít až takový efekt. Mm. Protože když odpustíme, tak potom teprve můžeme pustit. Ono totiž odpuštění je předtím puštění. A když něco chceme pustit a neodpustíme, tak nějakým způsobem to ještě držíme. Když nám někdo ublížil a my to chceme pustit a ještě jsme neodpustili. No, někteří tvrdí, že odpustili a když se začne bavit a připomenou nějakou situaci a začnou projevovat emoce, tak podle toho člověk pozná, no. Jestli odpustil nebo ne. Ano, někdy to je fakt proces opravdu odpustit. No, nevždy to je jednoduché. Souhlasím. Máme tam ještě nějaké další kroky, co se bys doporučil lidem, jak se osvobodit? Samozřejmě nejlépe tě naštívit, protože s tebou to jde rychleji, než sami doma.
ale... Ano, já jsem si to sepsal tak, aby to bylo možno, dá se krok říct, do roku. A to znamená jednou týdně minimálně. A dá se to za rok zvládnout, ale to je, znamená nejenom u mě, ale potom člověk sám. Já osobně jsem si svoje věci zpracoval. Já jsem měl 3 techniky, já jsem dělal hoponopono, meditace, vizualizace, já jsem toho dělal víc najednou. Mm-hmm. Občas jsem nevěděl, co mi zabralo, ale pro mě bylo důležité, že jsem se posunul. A rodinné konstelace taky jsi dělal, viď? To dělám pořád. Ty jsou úžasný, že? Tam ten posun je, to je hodně rychlý, hodně velký. Jo, to je jedna z nejúžasnějších metod. Fakt. Že to vidíš natvrdo, jak to v tvý rodině probíhalo, probíhá. Je, tam, je to dobré v tom, že to člověk vidí jakoby z odstupu nezaujatě. Ano. A k tomu to ještě prožívá, že jo? Jakože to i nejenom sleduje, ale v podstatě to je jedna síť. Mentální, emocionální, kdy on to může ještě prožít. Což je ještě bonus k tomu. Že hodně lidí, obzvlášť lidi to prožívají. Že vlastně vidí, co se u nich doma v rodině odehrávalo, nebo v rodech odehrávalo a ještě cítí tam ty emoce, že to může prožít. Že to je silnější. Přesně tak. Já mám akorát techniky, že to umím urychlit. Některé kroky, které se normálně dělají na 4-5 konstelacích, já udělám za jednu. Hmm. To prostě ty kroky urychlím. Čili to ty sám stavíš konstelace. Ano. To je úžasná věc. Já vím, že ty to máš určitě rád krátký, rychlý, jak to vždycky říkám. A se to moc dlouho nevleče, a to rychle se zpracovává. No jo, ale co když narazíš na člověka, klienta, který potřebuje hodně času, který nemá tu rychlost, jako ty. Ale každý já ti určí sám. Mi to nevadí. Jo, ne, respektuješ to. Přesně, že ne každý tak je tak rychlý. Mm-hmm. Ne. Ty jsi totiž úžasný vodnář. A ty vodnáři to rychle chápou, rychle zpracují. A ne každý má tu kapacitu, viď? To je pravda. Je fakt, že některé situace, když jsem řešil, tak mi naskakalo, co s čím souvisí, a věděl jsem. A pak vysvětlit to, podat. Občas mi pomůže současná manželka s tím, že to vysvětluje, tak... Zase svým způsobem. Tak, ona to podá jakoby žena, takže je to zase jakoby z jiného pohledu. A těm lidem to jinak docvakne. Jo. Mně se to na tobě moc líbí, jak rychle to... Ty informace zpracováváš, pomáháš lidem se od toho odpojit. Ale ne každý má tu rychlost, má na tu rychlost. Takže máš někdy i trpělivost, jsem chtěla říct. Je to tak. Mm-hmm. Každý ten systém má jinak nastavený. Mm-hmm. Já nemůžu nikomu nastavit podle sebe. Mm-hmm. To nejde. Nejde, no. Ale navést je na to můžu. Mm-hmm. A děláš rodinný konstelace v menším okruhu nebo ve větší míře? Nevím, jak to myslíš, ale... Někdy třeba je skupina 20 lidí a někdy třeba jenom 5 lidí. Do 10 lidí. Hmm. Tam se někdy otevřou věci a právě. Já to potřebuji uhlídat. To... Přesně. 20 lidí, to by do toho by nešel, to bych se otočil a šel bych pryč. Hmm. To jsou někdy opravdu hluboký témata. A těžký to témata. Tam nikdy člověk neví, do čeho vstoupí a co otevře. Hmm. Proto to nechci. Hmm. Měl jsem jednou 15 lidí a bylo to moc. Hmm. Optimum je tak 8. Stačí. A děláš i individuální? Samozřejmě. Když mají to hodně těžký téma, který potřebuje opravdu mít čas pro sebe, prostor pro sebe. To se dá. To se dá udělat třeba ve 3, ve 4 lidech. Hmm. Já když chci, tak vlastně s manželkou teď... Já si dělám i pro sebe konstelace. S ní. Mm. Když potřebuju něco, na nějakou roli něco, tak použiju polštář. Prostě já využiju cokoliv. Já nepotřebuju na to tolik lidí. Takže některé věci si zpracováme sami hned. Prostě mě se na tebe moc líbí, že se vůbec nebojíš mluvit taky o tom, že jsi taky jenom člověk, že i ty sám na sobě pracuješ. Protože hodně lidí v tvé branži se toho bojí, buď to nedělají, že na sobě pracují, anebo se bojí otevřeně o tom mluvit, že taky na sobě pracují. Já to teda vnímám jako naprostou, jako nejvyšší kvalitu, protože čím je člověk dál, tím víc na sobě musí pracovat.
aby neustrnul, aby nespadl na zpátek. Prostě když se jí příkladem druhým, musí sám se vyvíjet, na sobě pracovat. Takže co se mi na tebe moc líbí, že to bereš jako samozřejmost a že se za to nestydíš. No tím, že jsem zjistil, co všechno zatím je, se mi otevřelo tolik věcí, že to nemůžu v tomhle životě zvládnout vůbec pojmout, naučit se. Toho je tolik. Nikdo neumí všechno. Kdybych uměl všechno, tak nejsem tady. Mm-hmm. Jako myslím, v tomhle světě. A jak já říkám, stále na čem pracovat, viď? Já tomu říkám hra. Já si pořád s něčím hraju. To máš krásný přístup k tomu. Já se tím bavím, já zjišťuju, co s čím souvisí, co se navzájem ovlivňuje. A pak s tím něco dělám. A dívám se na důsledky toho, co to dělá s okolím, s ostatníma. To je v podstatě ten nejpozitivnější přístup. Brát jako vlastní odbloky, očistu, postupy dopředu, evoluci jako hru. Že to nebudeš jako drama, ne. Jako horor, ale jako hru. Ono to je hra. Já říkám, někteří to hrajou na počítači, já to hraju v téhle realitě. Vylepšuješ softwary. Mhm. Je to tak. Mhm. Máš plánu dál vylepšovat softwary, nebo už máš pocit, že už by si mohl mít hotovo, že jsi spokojený? No, to už jsem si říkal tolikrát, že už mám hotovo. A si tě něco dostihne, viď? Vyvedli mě z omylu. To znám moc dobře. Taky jsem si říkal, už bych mohl mít chvilku klid. Ani náhodou. Další téma. A přišlo a ještě větší balík. A občas, když teda máš pocit, že už máš svýho hotovo, tak přijde někdo z rodiny a ten ti taky přidá něco na zpracování. To znamená, že tě taky zaměstná svými problémami, svým problémem. Z rodiny? Co? Možná manželka, ale jinak. Já si na sebe nenechávám nic naložit. Buď člověk chce se sebou něco dělat a řekne si o toho, nebo nechce. Mm-hmm. Bezvadný. To, že má někdo problém, ještě neznamená, že s tím musím něco dělat. Mm-hmm. Obzvlášť, když o to nepožádá, viď? Přesně tak. Jak já vím, co si má ten člověk prožít. Mm-hmm. Co kdybych mu něco odstranil, co si měl projít, prožít? A já bych mu s tím naopak spíš ublížil. A vždycky, když s lidma dělám, tak stejně ptám se něčeho nahoře, jestli můžu něco dělat nebo ne s tím konkrétním člověkem. Tak se vždycky, když léčíš? Vždycky. Mm-hmm. Bez toho nikdy nic nedělám. Nejdřív získám povolení a pak teprve dělám. Dostáváš i zákazy? Že občas ano. A co musíš samozřejmě respektovat? Přesně tak. Už se mi stalo, že jsem dvakrát dělal, i když jsem od toho konkrétního člověka nedostal povolení, ale bylo to na prosbu někoho blízkého, no a stejně jsem to dostal. Pak mi bylo zle, 24 hodin. Takže jsem... Už ti ten člověk přemluvil, ty jsi to teda udělal, a pak ti to bylo zle. Pak jsem trpěl já. Za odměnu. Takže jsi říká, to stačilo. To stačilo. Za odměnu. No tak za to, že jsem neposlechl to, co mi bylo řečeno. Ono to má vždycky svůj výhodu, když člověk začíná, jak se snaží úplně každému pomáhat a vydává za sebe maximum. A za nějakou tu dobu, když takhle neustále pomáhá, tak vlastně se posouvá i on sám, že si říká vlastně, já nemusím každému pomáhat. Já hlavně budu pomáhat tím, co si o to řeknou, o co to poprosí, a uvidíme, jestli vůbec budu smět pomáhat, jestli to je správně a jak mu mám pomoct. Někdy stačí třeba jenom jedna věta, to už je obrovská pomoc pro některé lidi. Je to tak? Je, u každého je to jiné. Mm-hmm. U některých fakt stačí jenom některé věci objasnit nebo situace. Ano. A je to všechno. Mm-hmm. Přesně. Potom člověku se uleví a pak zjistí, že vlastně to nemá sám ten problém, že podobný problém má více lidí.
Když mu to podám, tak řekne, aha, já v podstatě nic nemám. Mm-hmm. A je to hotovo. Mm-hmm. Ale většinou tam je třeba něco doladit. A... Většinou vždycky, viď? Často. Mm-hmm. Prostě ty máš určitě rád Českou republiku. Máš to tady rád. Svoji vlast, viď? Jak vidíš aspoň nějaký krátký budoucnosti život naší České kotlině a jak vůbec vidíš celkový vývoj na planetě Zemi? No u nás mi přijde, že v naší republice čím dál více lidí se začíná provouzet, začínají se sebou něco dělat. I když ne jakoby společně dohromady, každý sám za sebe. Nevím, jestli je to dobře nebo špatně, to se dá těžko hodnotit, to uvidíme časem. No a i podle toho, jak s lidma pracuju, zjišťuju, že asi budeme žít na stejné planetě, jedni lidi budou žít ráj a druzí peklo, ale to záleží, jak to budeme mít sami sobě. To budeme společně na jednom místě žít ráj i peklo. Někteří ráj, někteří peklo. Ono, vnější život se odvíjí od toho, co má člověk v sobě. Mm-hmm, přesně tak. Takže někdo v sobě má pořád neustálý boj, tak to má i potom venku. Mm-hmm. Čili vidíš to? Vývoj civilizace, naší civilizace k lepšímu, směrem nahoru? Naší republice hodně. Mm-hmm. A proč naší republice hodně? Máme tady hodně probuzených lidí? Mm-hmm. Někdy jsem překvapený, někdy přijdou lidi a s těma, když začnu něco dělat, jakoby si začne vykládat, něco jim srovnám a to je ten posun. Je tak obrovský, mm-hmm. To je vidět, že jsou připraveni, mm-hmm. Že to není náhodou. Já ti to můžu jenom potvrdit, když jsem byla kdekoliv v zahraničí, tak u nás je fakt vysoký duchovno. Tam kolikrát lidi byli hlavně zabřednutí ve starých naukách, ve starých náboženství. A my jsme tady na úplně jiným levelu. My tím, jak se nedržíme té minulosti a nedržíme se starých struktur, náboženských struktur, mm-hmm. Tak jedeme úplně na jiný vlně, když to řeknu tak jako tím naším slovníkem. A je to obrovský rozdíl. A já jsem vždycky tak ráda, říkám, já jsem tak ráda, že jsem tady v České republice, tady můžu mluvit normálně, oni mi všichni rozumí. Když to nemusím používat nějaký starý takový ty náboženský slova, slovník. My to tady máme opravdu jinak. Máme tady vysoký vibrace. A někdy stačí jenom přijet hranice, to je takový rozdíl. Já jsem si taky kolikrát říkal, jestli bych mohl žít někde jinde, ale ano, je krásně, v jiných zemích je krásně, ale tady je to lepší. Mm-hmm. No a ze svého života jsem poznal, že člověk jezdí na ty místa, kde byl v minulých životech, kde něco má. Ano. Já jsem si jednu věc prožil, když jsem přijel poprvé do Řecka, to bylo hodně zajímavé. Taky mluvíš Řecko? Mm. Nechápal jsem, proč se mi tak přitížilo. Je takhle. Takže to bylo něco těžkého v minulosti. Uh-huh. Pak jsem pochopil, že jsem tam byl a že se tam nedělal nic moc pěkného. Uh-huh. Takže my jsme tam byli v té době 3 týdny, takže celé 3 týdny. Je fakt, že jakoby koupal jsem se, ale celé 3 týdny jsem se v sobě omlouval a pořád jsem čistil. Celé 3 týdny. Jezdili jsme i po památkách. Paní průvodkyně tam začala vyprávět o tom, co se kde odehrál. Tam jsem to prožil ještě víc, ještě intenzivněji. Takže ostatní se jakoby kochali památkama a já jsem v sobě. Jsi zpracovával svoji minulost. Na druhou stranu je to úžasný, že vůbec jsi se tomu odhodlal, že jsi se toho pustil. Že ní by řekl, no cítím se tady mizerně, ale užiju si to, zaplatil jsem tolik peněz. A ty prostě pokorně to všechno čistíš, zpracováváš, omlouváš se, prosíš o odpuštění. No, mi to přišlo jako, že to je normální. Mi to nepřišlo divné. Když by to takhle dělal každý. Ale odměna byla, když jsme tam byli po druhé, to bylo potom úplně něco jiného. Hmm. Byl jsem vítán, já jsem to cítil, tam byla změna. To bylo hodně krásné. Hmm. Tak jsem si říkal, to stálo za to. Ano.
My říkáme ve studiu vždycky, vyplatí se na sobě pracovat. Vyplatí se se sebou něco dělat a pozorovat, jestli to má vliv. Já se sebou něco udělám a počekám, jestli to má vliv. A má. Má. Protože kdyby jsi něco udělal. Kdyby nemělo, tak už bych to dávno nedělal. Ale ono, to musí mít vliv, když něco děláš. Jako když si doma uklidíš, tak vliv to má ten, že máš doma čisto. Ano. Je to o pocitu. Ano. Se cítí dobře. A dokonce to je i jako v realita, že když tam uklidíš, tak tam je čisto. Mm-hmm. A když uklidíš v sobě, tak tam máš taky čisto. Mm-hmm. Asi pak spokojený, to tak, že to funguje. Dá se to tak nazvat, no? Co je z tvého pohledu největší metlou lidstva? Co dělají lidé jako největší chybu? První slovo, co mi naskočilo, pohodlnost. Už jenom to, že se jim nechce intenzivně na sobě pracovat, viď? To je metla. Mně se taky nechce. Že to neustále jako dohání ty jejich chyby minulosti. No, to je normální být pohodlný lenivý. Ale tam je dobré si to přiznat. V momentě, kdy to člověk přijme, že to tak je, může se toho zbavit. Mm-hmm. Když tvrdí, že ne, nemůže se toho zbavit. Mm-hmm. Mm-hmm. Přiznat neznamená souhlasit. To si taky někteří pletou, že když člověk něco přijme, že s tím souhlasí. Přijmout znamená s tím, s tou konkrétní situací nebojovat. Nebo jít aspoň první krok ke změně. Co bys řekl jako druhá největší metla lidstva? Možná závislost. Mm. Závislosti myslíš lidi to, na sobě navzájem? To je jedno, jestli na vztahu nebo na věcech. Mm-hmm. Je to v podstatě nějaká... To nazvat. Jako potřeba, potřeba od někoho dostat lásku, pozornost, nevím. Tím to člověk nezíská. Věci jsou dobré, pokud nám slouží. V momentě, kdy sloužíme my jim, už to není dobře. To samé jde, že? Když sloužíme lidem. Svým, ano. Dokud je to vzájemné, je to v pořádku, jak je to jednostranné, už ne. No a zas to chce odvahu z tohohle vystoupit. Vůbec si tohle zvědomit. Většinou to děláme, až když nás stálo tolik energie, že už nemáme z čeho žít. Tak potom jsme donuceni říct, skončím, vystupuju z toho vztahu nebo z té závislosti. Až když si kuřák prokouří plíce, až když ten, kdo je závislý na jídle, má tolik kilo, že už ani neprojde dveřma, až když tam z toho někdo dostává pořádně na kokos, protože prostě už je tak závislý, že ten druhý si je vůbec neváží. Mm-hmm. Až když kolegové v práci řeknou, nebo prostě šlapou tomu člověkovi po nějaké hrdosti, takže většinou to ukončujeme, až když nemůžeme. No ale zjistil jsem, že... Tomu člověku se to děje proto, protože to dovolí. Samozřejmě. Možná si to neuvědomuje, ale... Třeba nechce. To je zas případ od případu. Nebo nemůže? To se nedá hodnotit jakoby všechno stejně. Rozumím. Někdo si to má prožít, někdo ne, to je těžké. Mm-hmm. Někdo to má jako karmický úkol? A někdo jako jenom nástroj k postupu dál. Tak. Ještě jsme zapomněli na jednu věc, co bych vzpomněla. Pro mě je největší metla lidstva jsou strachy. Ano. A to je v podstatě, za tou závislostí stojí strachy. A udělat změnu, ano. Jakoukoliv změnu. Ano. A za tou pohodlností taky stojí strachy. Protože když se člověk rozhýbá a začne něco dělat, tak zase neví, co z toho bude. Nemá jistotu. Často. No, ale co to je jistota? No.
pořád dost lidí to hledá venku. Jistotu máme v sobě. To je to, co jsem hledal taky pořád venku. Já jsem chtěl se ujistit, že tohle bude fungovat, tohle a budu mít příjem a všechno budu mít jisté. Já jsem zjistil, že tohle mi můžou sfouknout ze dne na den. Že tu jistotu mám hledat v sobě. Na tom jsem začal dělat s tím, abych byl já v klidu. No. Ještě jsme zapomněli poslední téma závislosti a teda jsme říkali, ale zášť. Závist. No, s tím mám taky svoje zkušenosti. Závistí, a ne dobré. Já myslím, že bychom o tom mohli dlouho vyprávět, viď? Když člověk něco umí, nebo je aspoň trochu vidět a slyšet, tak ta závist z okolí se okamžitě ozve. Jak se s tím vypořádáš, když tě někdo závidí? A když ti škodí potom, protože si to nepřeje? Kdyby se ti dařilo, nebo cokoliv? Co jde, na co přijdu, to si vyčistím. No a je fakt, že u některých lidí mě to překvapilo a mrzí mě to, ale to tak je. Co děláš? Necháš ty lidi být? Odpustíš přesně tím? Tak. Nebo prostě to pustíš úplně? Já to pustím, já si to v sobě srovnám tak, aby mě to nerozhazovalo. Abych já tam neměl vůči ním žádné emoce. Protože tím bych byl jakoby pořád s nima propojený. Nechci. Já jsem ty lidi chtěl jen navést na to, aby mohli mít to, co já. A přitom ty žiješ tak skromně. No, jeden by řekl, že ti vlastně není ani co závidět. No, to jsem si říkal taky, ale já jsem zjistil, že někdy stačí se usmát na ulici a už to může být důvod k závisti. Mm-hmm. Naštěstí mám techniky, jak se toho zbavit. Já to vnímám, když se něco děje. Takže já se toho zbavím během 5 minut, ale že to vůbec ten člověk ze sebe vypustí. Protože nechápe, že když něco takového pošle, že to se mu děje v životě samotném. Akce, reakce. Tam u vás ze Severní Moravy, viď? Ano, z Ostravy přímo. Z Ostravy. Tam se závist pěstuje ve velkém, nebo je to tam lepší? Jsou tam spíš takový otevřenější lidé. Já nevím, jestli ve velkém, ale já myslím, že to je tak jak všude. Já myslím, že se nedá zhodnotit, jestli je někde víc, míň. Určitě jsi nad tím přemýšlel, pak už ty závisti necháme, určitě jsi nad tím přemýšlel, co to je za lidi, kteří závidí, nebo proč závidí vlastně? No, já jsem se na to díval a zjistil jsem, že ti lidi jakoby v dětství nedostali lásku a pozornost. Mm-hmm. Od rodičů, od nejbližších. Ano. Tím se v podstatě jakoby mstí okolí za to, co nedostali. Ano. Plus závidí těm, kteří něčeho dosáhli nebo něco znamenají a sami se k tomu nevypracovali. Většinou málo kdy závidí člověk, který se všechno sám vydržel. S tím jsem se nesetkal. Já taky ne. Takže většinou závidí ti, co jsou pohodlní, nechce se jim pracovat a tak závidí těm druhým. Mm-hmm. Takže to má ještě pokračování. Je to teda, že spousta lidí nedostalo v dětství lásku. Ty starší generace... Hodně. No ano, ty starší generace to moc nezažili. Ale každý se k tomu staví jinak, že? Každý se s tím jinak vyrovná. Ano. A většinou závidí ti, co nic nedokázali, ani se jim nechce cokoliv dokázat. A nic jim nedělali nikdy ano, v životě. Ano, přesně. Neskusili žádnou změnu. Ano. A zase to o tom zůstávají v té oběti, aby získali pozornost. Přesně a tak. Proto nemusí se sebou nic dělat. Ano. Tak naštěstí jsem se z toho dostal tady z tohohle. Já přeju všem, ať jsou šťastní a spokojení. Ale měli by to hledat nejdřív v sobě. Mm-hmm. Venku to nenajdu. Mm-hmm.
A já často přidávám k tomu ještě, když se někdo rozhodne, že nebude tolik pracovat, že si chce život užívat, že si chce žít pohodlně, tak ať nezávidí druhým. Ať se smíří s tím, co má, protože si to takhle zvolil a sám to tak chce, ale ať nezávidí druhým. Ty, kteří tvrdě pracují a něco si tvrdě vydřou, takzvaně lidově. Takže když už to takhle má nastaveno, tak ať to přijme. Ano. Měl by to přijmout a přát těm lidem, ať to mají. V ten moment to může být taky, ale dokud to nepřijme, tak se toho nemůže zbavit. Ano. To jsou základní principy ve smíru a dokud to nepochopí, tak nic by nebudou. Veď. Já znám lidi, co třeba nic nemají, ale jsou s tím spokojení. Oni to takhle mají, tak jim to vyhovuje. A ani nezávidí, protože... A vůbec už nezávidí lidem, co tvrdě pracují, protože prostě oni by nechtěli jako strávit život prací. Takže to je úplně v pořádku. Mají. Oni to takhle mají a takhle jsou s tím spokojení. Mají svůj klid. Ano. A to je pro ně cennější, než tvrdě pracovat. A to je taky v pořádku. Ano. Takže nezávidí, ale pak jsou lidi, kteří nevím, jestli mají, co chtějí, ale nepracují tolik a druhým to závidí. Tak no, ale závist jim stejně k ničemu nepomůže. Hrstio, co bychom tak ještě mohli na závěr vzpomenout? Něco, nějaké téma, kterého by se chtěl dotknout, nebo něco zkázat diváků? Zkázat? No ať vyzkouší nové věci. Já jsem si osobně prošel přechod přes žhavé uhlíky, abych se sám sebe ubezpečil, že přece jenom jde dělat věci, které nejsou normální, které nejsou běžné. Mm-hmm. To bylo něco nádherného. Proto jsem si to zopakoval, prošel jsem to dvakrát. A nepálilo? Vůbec. A kam to jenom pěkně křupalo pod nohama a nohy akorát černé. Byl tam kluk, který měl 10-11 let a taky to prošel. Jak tě to posunulo? No, zjistil jsem, že věci jsou trochu jinak, než si myslíme, a že, že je to v podstatě neomezené. Ano. Jenom... Že si to blokujeme, ano. Jenom tím, jak uvažujeme, tím, co pokládáme za pravdu. Proto jsem rád, když mi moje pravdy někdo zvykla, potom může přijít něco nového, lepšího. Nebo jiného. Ano. Něco jiného, nového, lepšího, já nevím. Já si s tím takhle hraju. Přála bych to každému. To já taky. Prostě moc dobře jsem s tebou povídala. Já myslím, že i diváci moc rádi poslouchali, naslouchali. Jsi báječný člověk. A přeju ti, aby si byl tak ty si zdravý, ale aby si byl šťastný a dál se takhle jakoby tvořil. Protože to má moc hezkou energii. Děkuji. Ten tvůj přístup k životu. Děkuji, Eli. Určitě budu dělat, co budu umět. Jako doteď. Měj se krásně a kdyby měl zájem někdo o tvé léčení, tak kontakt jde pod naším rozhovorem. Souhlasíš? Ano, souhlasím. Taky jo. Měj se. Ahoj. Děkuji. Ahoj, Eli.